Hezký den. Ta dnešní otázka bude vztahová a obsahuje hodně sebereflexe. Dobrý den, měla bych dotaz. S partnerem jsme spolu 5 let. Překonali jsme už různé krize, byli jsme dokonce 5,5 roku od sebe, vrátili jsme se k sobě a jsme už od rozchodu rok spolu. Vztah spadl do každodenní rutiny, práce, vaření, spánek a podobně. A takhle dokola každý den. Svého partnera moc miluji, ale nedokážu sama od sebe ho pochválit, pohladit. Sex přijde jen, když on má chuť, já nikoli. Nechápu, čím to je. Pořád si jen na něco stěžuji. Neděláš mi radost, nikam nechodíme, nikam mě nevezmeš, jezdíme na dovolenou pořád na stejné místo. Asi je to tímhle, že nemám chuť a radost z našeho vztahu. Přitom bych si na druhou stranu nedovedla představit, že bych od něj odešla. On mě pohladí, dává mi pusu, jak ráno, tak večer a píše mi, že mě miluje. Ale pro mě je to pořád málo. Vnitřně cítím, jako bych potřebovala, aby mi dělala radost pořád, vymýšlel výlety, překvápka a tak dále. Ale to asi není správně. Můžete mi poradit, jak se mám chovat a být šťastná? Děkuji moc. No, já děkuji za tuhle otázku, protože ona je, jak už jsem říkala, plná sebereflexe, kdy je tam i ten vhled k tomu, aha, já bych asi něco mohla změnit, ale nevím, jak na to. Jinak, co se týká toho kontextu, já bych typovala, že hodně z toho, proč mluvíme, jak mluvíme v našich vztazích, jak mluvíme s partnerem, tak hodně velká část těch návyků, jak komunikujeme jeden s druhým, může souviset s tím, co jsme slýchávali v dětství. Takže jsme třeba odrazem toho, jak spolu komunikovali naši rodiče, a nebo jak rodiče komunikovali směrem k nám, a nebo obojí dohromady. A to, že jsme kritičtí k našim partnerům, hodně často souvisí s tím, že máme i velmi silného toho sebekritika. A to jsou návyky a návyky lze měnit. A v podstatě tak, jak byla ta otázka položená, tak tam už je ten první důležitý krok ke změně návyku. A to je sebereflexe, to je uvědomění, to je to, že zatímco něco dělám, tak současně vidím, že to dělám. Vidím, že se mi to úplně nelíbí, ale už tam vzniká právě díky tomu určitý odstup. Takže i když to stejně udělám, i když to stejně řeknu, tak to je vlastně ten první krok k tomu, abych to později mohla i neříct. K tomu ještě za chvilku něco přidám, ale pak bych pro kontext uvedla i to, že typicky bývá častější tahle jak kdyby nespokojenost na ženské straně. A souvisí to s tím, že součástí té ženské podstaty je, aby ten svět a vztah a všechno bylo ještě hezčí. Aby toho bylo víc a aby to bylo krásnější. A vlastně máme tu tendenci dívat se na to, jak bychom něco mohli ještě vylepšit, rozmnožit, násobit, zkrátka nějakým způsobem umocnit. A to je ženská přirozenost. S čím bychom ale mohli pracovat, je právě to, když si všimneme, aha, já vlastně s partnerem většinou mluvím hlavně sebekriticky, já mu hlavně vyjadřuju to, co se mi nelíbí. A pak z toho uvědomění vyjít dál a říct si, OK, tak já mu každý den řeknu 3 věci, které se mi líbí. A normálně si z toho můžeme udělat úkol. Můžeme každý den se zamyslet nad tím, za co bychom toho partnera pochválili, co bychom vyzdvihli, jakou jeho kladnou vlastnost nebo nějaký čin, který nás potěšil. A to může být něco tak jednoduchého, jako například je, to je krásný, jak jsi mě pohladil, já na tobě mám tak ráda, jak mi vždycky dáš pusu. Já teď zmiňuji věci, které byly zmíněné v té otázce. No a to je právě ono, že my si zkrátka všímáme a toho, co se nám ve vztahu líbí, a nejenom, že si toho všímáme, ale také to začneme i říkat. A opravdu si z toho můžeme udělat klidně nějakou připomínku do našeho kalendáře,
do mobilu, tak jako si děláme to-do list, jo, co ještě máme v tom dni splnit, tak zrovna tak tam může být ta položka říct 3 hezké věci partnerovi, co se mi na něm líbí, nebo co krásného dneska udělal. No a takhle se postupně mění návyk, že my z toho návyku, kdy přemýšlíme nad tím, co se nám nelíbilo, co nás zranilo, co nám kde chybí, tak najednou nutíme svoji mysl, aby se dívala na to, kde je ta hojnost, kde je něco krásného, kde je něco, co stojí za to pochválit a kde můžeme vyjádřit vděčnost. A i když ze začátku třeba se může stát, že nad tím opravdu budeme pořád přemýšlet a nebo budeme opakovat stále ty stejné věci dokola, tak ale už tím, že se na to zaměřujeme, už tím, že si říkám, OK, já musím něco najít, 3 věci každý den, tak tím trénujeme svoji mysl, aby se začala dívat na to, kde je ta hojnost, kde je ta krása toho vztahu. A jednak se to učíme nalézat, učíme se na to soustředit a také se to učíme vyjadřovat, říkat, předávat tomu druhému. Je to velmi, velmi, velmi podstatné a to z jednoho jednoduchého důvodu, kam jde naše pozornost, tam jde energie. A my se bohužel někdy tak moc soustředíme na to, abychom vylepšili nějakých, řekněme klidně 20% v tom vztahu, které nás tlačí, nelíbí se nám něco a vlastně nevidíme těch 80%, které jsou úplným darem. A i kdyby to bylo 50-50, 50 na 50, tak i tak je pro nás i náš vztah mnohem, mnohem lepší, když budeme zaměřovat svou pozornost na těch funkčních 50%, anebo i kdyby to bylo jenom 20%. Protože kam se dívám, to posiluji. A tak moje doporučení je dívat se klidně na těch 20%, kde se děje něco krásného v tom vztahu, kde přichází dary od toho partnera v jakékoliv podobě. A když si to budeme vědomě zvědomovat a dívat se na to a i to partnerovi vyjadřovat, tak je dost velká šance, že těch 20% bude narůstat. Samozřejmě, tím vůbec nechci říct, že byste měli dávat hlavu do písku před věci, které jsou ve vašem vztahu složité a konfliktní a tak, jak se říká, zametat to pod koberec a tvářit se, že nic. Ale co se týká těch návyků v každodennosti, tak je určitě dobré dívat se vždy na ty dary a na tu hojnost toho, co máme, namísto, abychom se snažili neustále dokola vylepšovat to často i něco málo, co nám chybí. Tak to je taková menší vztahová inspirace a já věřím, že si těchto principů pravděpodobně i jste vědomí ve svém životě, ale někdy si to zkrátka potřebujeme zvědomit znovu, abychom to nejenom věděli, ale abychom to začali i měnit, abychom ty principy začali v praxi našeho života využívat. A tak, aby nezůstalo jenom u té inspirace a slov, tak vás i zvu, abyste se hned teď zamysleli nad tím, za co jste svému partnerovi vděční, anebo někomu jinému z vašeho života, někomu, kdo vám je blízký, anebo to může být někdo v práci a podobně. A zkrátka zkuste popřemýšlet nad tím, co je ten dar vašeho života, anebo dar konkrétně tady toho dne, anebo dar ve vašem vztahu. A pokud možno, to té dané osobě i vyjádřete. Mějte se moc krásně, další inspiraci najdete buď to na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit k odběru, YouTube kanál Denisa Říha Palečková. A zajímavá videa ke stažení najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Jsou to například 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma, kdy vám dávám několik tipů, jak podpořit komunikaci, intimitu a současně i naučit se zacházet lepším způsobem s emocemi ve vašem vztahu. Mějte se krásně. Budu ráda, když tohle video budete sdílet i k vašim přátelům a těším se zase na viděnou.